kapitola 10, strana 10, cvičení 3. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Budeme počítat dlouhé příklady, ale pozor, máme zde jak odčítání, tak sčítání. Tentokrát matýsku znázorňovat nebudem. To ne, ale ty mezivýsledky, ty dílčí výsledky si tam psát budeme. 10 minus 4 rovná se 6 plus 3 rovná se 9. 6 plus 2 rovná se 8 minus 6 rovná se 2. Zkusím i bez zápisu. 10 minus 9 rovná se 1 plus 7 rovná se 8. Ještě jeden příklad. 8 a 1 rovná se. 9 bez 6 minus, teda minus 6 rovná se 3. Pokračujte dál, já se trošku někam vrátím do prvního cvičení. Tady jsem viděl krásné cvičení na procvičování počítání matematické PEXASO. 4 Plus 0 rovná se 4, a já hledám tady příklad. Jehož výsledek je také 4. Tak, hledáme spole, společně. Kdo najde vedle hned? Matýsku, je to tak? Ano, je to tak. 0 plus 2. Hledáme, co má výsledek 2. Tady. Je to tak, Matýsku? Aha, je to tak. 0 a 1. Výsledek. Příklad s výsledkem 1. Ten vidím až tady. Je to tak? Je to tak. Tak. 5 plus 3. To by mělo být 8, takže hledám něco s výsledkem 8. Že by. Ano, huh, teď jsem si oddech. 7 plus 2. To je 9. A to je stejné jako 9 minus 0. 7 mm -hmm. minus 4. A to jsou tři, že jo? To je dvě a jedna. Je to tak? Ano. Tak daří se nám. 5 plus 0, to by mohlo být stejné jako 8 minus 3, ten výsledek. Ano. Tohle je 10, a tohle je taky 10. Výborně. Tohle je 10, a tohle je 10. A tohle a tohle je 8. Paráda. Takže jsme si zatrénovali, jsme připraveni na, čtvrt, na třetí cvičení, dejte se do práce, já si myslím, že budete počítat a všechny výsledky budou správné.